žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14217 ze směru Otrokovice, který dále pokračuje ve směru Izovice, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 9 hodin 2 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14216 ze směru Vizovice, který dále pokračuje ve směru Otrokovice, přijede na třetí kolej. Pravidelný odjezd v 9 hodin 1 minutu. Zastávku Otrokovice Trávníky vlak projíždí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14219 ze směru Otrokovice, který dále pokračuje ve směru Izovice, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 10 hodin 49 minut.